Vítám vás jednak, kteří jste přišli do divadla, a vítám vás, kteří jste si udělali čas na dnešní televizní představení. A jestli dovolíte, uchytím se teď pár vteřin nebo pár minut na vašich obrazovkách. Nemusíte se o ně bát, nebudu dělat prudká gesta. Konečně nevystupuju v televizi ponejprv, tak vím, co taková obrazovka stojí. To je taky jediný, co vím o televizi. Je to moje škoda tím způsobem, protože kdybych věděl víc, tak bych si mohl přilepšit sem tam. Skutečně, za mnou třeba co chvíli přichází lidé ze sousedství a tak, a řík, pane Suchý, prosím vás, vy děláte do té televize, nemohl byste se nám podívat na aparát, ono nám to nějak to zlobí, nebo že by to byly na takový programy, nebo já. A tak obvykle, jak si se začnu vykrucovat, promiňte, já jaksi nejsem přes ty tuzemské přístroje a tak. Říkám, my máme zahraniční, no tak. No, přes ty teprve nejsem. Zkrátka vykrucuju se a když už si myslím, že jsem vykroucen, tak zpravidla žadatel najednou se tak nějak změní ve tváři. Teď ulpí na mě takovým zvláštním pohledem, jo, a takovým zastřeným hlasem řekne, já to nechci zadarmo. No tak, když ani potom se neseberu a nejdu se podívat na ten televizor, tak potom jde a říká všade, že se válím v penězích. Řekl jsem tedy tady, že jaksi televizi nerozumím, ovšem není to tak docela pravda, jakousi představu o ní mám samozřejmě. Teď třeba například vím, že se musím narvat tamhle do té kamery a tam se rozložit. Skutečně, já se v té kameře rozkládám. Já tady o tom nechci tak nějak moc mluvit, jo? Skutečně to jako je už tak zařízeno, že jako ten obraz můj tedy, aby vnikne do kamery a tam se rozloží v body. Prostě body. A no, prostě, ty jsou stejný jak z Národního umělce, tak třeba z Jiřího Šlitra, nebo tak. To jsou černý body, které potom putujou po větřím do vašich stěných přístrojů a tam se potom způsobem nám všem známým tam se prostě seřadějí zase buď toho Národního umělce nebo toho Jiřího Šlitra, podle toho, kdo stojí před kamerou, že? Teď mě napadá, jestli někdy bude Jiří Šlitr Národním umělcem, tak co potom, jak? A to vlastně už nebude televize, tak co? No, myslím, že jsem vám tedy vysvětlil v kostce samozřejmě princip televidění a že bychom tedy teď mohli jaksi přistoupit k věci. Připravili jsme pro vás jakýsi program, není to Big Show nebo tak, je to takový skromný program, ve kterém vystupuje Hana Paceltová, Helena Blehárová. Páni, teď si uvědomuju, že já to neuvidím vlastně. To je smůla. Konečně jednou je v televizi něco pořádného a člověk v tom zrovna vystupuje. Zrovna jako s udělání v tom účinkuju, no. To se nedá nic dělat, to je povinnost. Taky už se mohlo přijít na to, jak by účinkující mohl taky sledovat během... Počkejte. Pane kameramane, prosím vás, vy si myslíte, že kdybych sem přines monitor, že by bylo něco vidět, jako? Jistě. Jo, a vy si myslíte, že by bylo něco slyšet? No to ne. No proto, já vás zkoušel.
Monitor totiž to je takový televizor, který jaksi přenáší pouze obraz. Zvuk ne, to nepřenese. Pouze obraz. No. Používá se výhradně v televizi k technickým účelům. Ačkoliv nakonec i vám doma se může stát, že sledujete program a najednou lup a máte monitor. No, to se může velice snadno stát. Sedíte, že jo? Koukáte se. Program a najednou... krásný hlas rozšachného komentátora, který komentuje, jenomže nic nevidíte, poněvadž obrazovka zatím vzala za své, dosloužila, takže jste vlastně jako sice přišli o monitor, ale za to máte krásný rádio. No. Takže teď jsem vám přiblížil i monitor, teď už víme všichni, co je to monitor, takže ho vlastně můžu směle přinést. Pane kameramane, prosím vás, vy si teda myslíte, že něco uvidím, jo? Určitě. A tohle je důležitý, tohle jsem se chtěl zeptat. Vy si myslíte, že i diváci u televizoru uvidí, že já něco vidím, jo? Rozumíte, mně se jedná o tohlensto pouze, aby snad náhodou to řádkování na tom monitoru se nějak nekrylo s tím řádkováním na těch televizorech, jo, aby se to nerušilo. Rozumíte, o co mi jde, abych tady neseděl před prázdnou plochou a nekoukal do ní a nevysloužil si tak pověst prostáčka. Rozumíte, to by byla blamáž, že jo? Nesmíte zapomenout, že se na nás dneska dívají stovky lidí. Co říkám stovky? Desítky lidí se na nás... Tak já to teda přinesu, jo? Tak to je teda monitor a tím pádem, jestli se nemýlím, tak mě vidíte dvakrát, jednou docela malinkýho a po druhý ještě nepoměrně menšího. Jestli dovolíte, tak já se na sebe taky podívám. No jo, moment, já jsem tam v obráceně. Co s tím budeme dělat? V pořádku, jo? Tak jsem zvědavej. Jaký pak v pořádku? Já jsem tam obráceně. Pořád jsem tam obráceně. Prosím vás, to... Tím musíme něco podniknout. Prosím, snad si nemyslíte, že jsem obtelefonoval příbuzenstvo, aby se koukalo na to, jak mi nedržejí vlasy vzadu nebo... No? A co mimiku? Co si počnu s mimikou? Hleďte, nějak to zařiďte, já tomu nerozumím, nějak to zařiďte, abych prostě se otočil, jo? Pak budu pokračovat. Otočenej, že? No jo,
ale jak to vypadám? Jak to vypadám, prosím vás, podívejte se na ten obličej, když... To je žalovatelný takhle. Ze slušného člověka tohle to udělat, já vás budu žalovat. To je správně, jen se nedej, kamaráde. Já se podívám, jak je zřídili. Co pak? Ty jsi perfektní, ale já jsem zezadu. Ty jsi taky zezadu? Já zezadu, no. Naopak, prosím tě, ty jsi dobře, já jsem zezadu. Já jsem ten, co je zezadu. Ty jsi zezadu. To je asi pokažený. Pokažený. Dáme pryč. Takový autus. Takhle. No. Teď se vlastně můžeme pustit konečně do práce. Teda já už jsem si tady kus té práce udělal. To bych rád věděl, jakou práci jsi tady udělal. Já? No ano, já jsem tady rozebral televizor. To není žádný umění, ale sestavit. Já jsem ho tady nerozebíral, já jsem udělal rozbor televizoru. Aha, kdy, jo? Jo, negramotný tomu tak říkají. Ty seš negramotný. A ty seš? Já bych mohl mluvit o televizoru. Já jsem si sám postavil televizor. Já vím, na skříň. Ne, jako radioamatér jsem... Tak snad jako teleamatér. Jako tele... Ty seš negramotný. Jako radioamatér jsem koupil součástky, plánek, sestavil jsem to, sletoval. 9 kanálů to mělo. Jseš vlastně instalatér. Ano, jako... Jako instalatér vím o televizi hodně. Já mám promyšlenou i barevnou televizi. Ano. Já vím, no tak je to pořád ještě hudba budoucnosti, ale jednou naše vnoučata se budou na to dívat a uvidějí všechno krásně barevný. Zelenou louku, červený květiny, modrou oblohu a všude tolik krásných, žlutých lidí. To moc, hele, to, co jsem to chtěl, takový známý, no, co jsi měl dneska k obědu, no? Kumpal! Paneček! Pane Roku! Výborně, pane Chválkovský, prosím vás! Pane Růže, půjdeme na vás, kaplane, kaplane! Je ono. Představte si, co jsem měl dnes v obědu. Představte si, co jsem měl dnes v obědu. Knedlíky se zelím, kyselím. To koukáte, co jsem měl dnes v obědu. Představte si, co jsem měl dnes v obědu. Představte si, co jsem měl dnes v obědu. Knedlíky se zelím, kyselím. Pak jsem jedl u stolu, kdo ví, co v rosolu. To koukáte, co jsem měl dnes v obědu. Třetí sloka. Představte si, co jsem měl dnes v obědu. Se zelím, pak jsem jedl u stolu. Kdo ví, co v rosolu, kapustu vařenou, jedli jsme ji vrařenou. To koukáte, co jsem měl dnes v obědu. Představte si, co jsem měl dnes v obědu. Představte si, co jsem měl dnes v obědu. Sedliky se zelím, kyselím. Pak jsem jedl u stolu, kdo ví, co v rostolu. Kapustu uvařenou, jedli jsme ji zvařenou. Sám jsem si zapřecí, zadělal zaletí. To koukáte, co jsem měl dnes v obědu.
představte si, co jsem měl dnes k obědu. Představte si, co jsem měl dnes k obědu. Sedlíky se zelím kyselím, pak jsem jed u stolu, kdo ví co v rosolu, kapustu vařenou, jedli jsme ji smařenou, sám jsem si za pecí zadělal telecí škubánky, vaštěný, vaště jsem jak vraštěný. Co koukáte, co koukáte, co jsem měl dnes k obědu. Představte si, co jsem měl dnes k obědu. Poslyšte, a co jsem měl dnes k obědu. Sedlíky se zelím kyselím, pak jsem jedl u stolu, kdo ví co v rostolu, kapustu vařenou, jedli jsme ji smařenou, sám jsem si za pecí zadělal dalecí, škubánky maštěný, maště jsem jak praštěný, usený na hráku, cíle jsem ho na bráku, je seter na kmíně, koupil jsem ho v Londýně, buchtičky ze šodu, zapíjel jsem je vodu, do růvky na sádle, našel jsem je ve prádle, syrošky, blinčiky, kartofily, svinčiky, co je moc, syrečky from Olomouc, na chleb je romadur, od madame pompadur, špenátovou konzervu, teďka všechno rozervu, vařené, vrapčové, zožraly hopačové, činčika, zlevoče, stájí každý hoček, popravou odezná, dala teta hodná, kuní osa za špeku, přinesli mi odpleku, kurkata smažený, ale už nezvazený, co koukáte, koukáte, co se měli hodně. Přišla vhod barevná televize teda, poněvadž píseň, kterou si teď poslechnete, ta se jmenuje Modrý tričko. To je blbý, že jsem s tebou trochu nehodil, že? To všechno mohli vidět v barvě. Tedy zbývá ještě dodat, že píseň Modrý tričko zpívá Hana Paceltová a Milan Drobný. No tak to nebude ani tak vadit, oni jsou oba takový béžový. Zvlášť Drobný, věřte mě nebo ne. Ten pán v tričku za písničku nám dvě pětky dál. Ten pán v tričku byl snad anděl sám. Tričko bylo samá díra, v něm však tělo kavalí. Já to tričko znám, dávno už ho znám. Je to tričko trosečníka, který válo na složák, když jsem býval kapitánem na svým škuneru. Modrý tričko zápasníka, který páni býval páru, šarlatánem, kde jsi v doveru. Modrý tričko námořníka, který drnkl na gitaru. Když jsi dělal, jak se říká, náčelníka v Zanzibáru. Co toho trička týká? Co se týká toho cáru, i kdybych byl světa pánem, budu o něm zpívat báru. Jestli se slečno nepletu, my musíme se znát. Ja da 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 da. Modrý tričko námořníka, který drnká na kytáru. Když jsi dělal, jak se říká, náčelníka v Zanzibáru. Přestože je stará díra, je to tričko kavalíra, který v tričku za písničku nám dvě pětky dal. Ta-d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 a-
modrým tričkou námořníka, který drnkal na kytáru. Když si dělal, jak se říká, náčelníka Zanzibáru. Přestože je samá díra, je to tričko kavalíra, který v tričku za písničku nám pět tam. La. A nyní vám já řeknu něco o televizi, ale to se budete divit. Pardon, nejdřív bych si dovolil ještě já přispěchat se svou troškou do mlýna, jak se říká. Do mlýna můžeš, ale sem ne. Hele, o televizi tady nemusíš nic vykládat. Všecko už jsem řekl, všecko bylo řečeno. Jo. No ovšem. Mluvil i o anténě. No, to... To ne, to jako ne, to, ono to tak není důležitý, anténa přece tak... Nevěřte tomu šarlatánovi. Anténa je opravdivý, dobrodiní, každý domácnosti. No anténa jako, ano, bezesporu, anténa ano, to si musíme přiznat, že taková anténa, nakonec máme u nás dokonce dvě druhy antén. Jo? To máme vysílací a přijímací, že? Občané si tu přijímací anténu umisťujou na střechách, tím, jak si dávají najevo, že vlastní televizor. Taky, aby nebylo omylu, tak vedou od té antény ke svému oknu po fasádě barevnou bužírku, jo? Aby se jaksi vědělo, komu ta anténa náleží, tedy musím s politováním konstatovat, že jsou mezi námi ještě jedinci, kteří mystifikují veřejnost a kteří od cizích antén, přestože nemají televizor, tak si ke svému oknu vedou barevnou bužírku a jako předstírají majetnictví televizoru. To dělají ovšem jenom prospěcháři. Abych tak řekl. Ano, to dělají prospěcháři, kteří jako chtějí vypadat, jako že mají televizor, ale přitom si nechtějí kazit večery. Ano, tak zde vidíte televizní anténu. Televizní anténa se skládá, jak vidno, z několika částí, jednak z částí horizontálních, z částí vertikálních, že a... Tohle nevím, to je nová typa nějaká. To je nějaký maskovaný izolátor. Nebo... izolovaný maskolátor. Ty seš izolovaný maskot. Ty seš negramotný. Tedy anténa, jak vidíte, je úhledný předmět, vyrobený ze železa. Tedy jsou taky známy případy, že si třeba někdo sestrojil dřevěnou anténu, že z lajsen to občané všelijak stloukali, ovšem ten poslech na takovou anténu není brilantní. Taky je znám ten případ toho domácího kutila, který si zhotovil anténu z hadrů, že vycpalý koudelí, ovšem není známo, že by byl něco chytil. Akorát zprávy. Pro úplnost snad, že bych zde ještě připomněl tu dědinu na Moravském Slovácku, kde si občané vydlabali antény z dýní. Z dýní, ovšem na takový antény chytili tak leda Vídeň, že? Nebo... No tak, to byla anténa. Ano, můžeš anténu odnes. Pozor, ať neprobudíš toho ptáka, aby tě neklobl. Ačkoliv...
Takovej pták může klovnout i ze spaní. No, myslím, že teď bychom mohli osvětu vystřídat kulturou. Prosím. Ze dveří křídel nemá je, nikdo mi to nevěří a to chyba je. A pak jsem letěl ze schodů z několika důvodů. A to mě v domě dosvědčí všechny partaje. Milý pane Zelenka, úctivě jsem smek. Já a vaše Helenka máme na to věk. Aniž bych byl pověděl, jak jsem se to dověděl. Pan Zelenka zčervenal a já jsem se lek. A pak to začalo a první rána padla vedle a ta druhá padla hnedle. Tam, co padla rána prvá, pan Zelenka ale trvá na svý pádný odpovědi. A ta třetí rána sedí a než jsem se nadál, ze schodů jsem padal. Až budu zámožný, koupím si kůši a budu žádat ti o tvojí duši. Až budu zámožný, koupím si tělo a budu žádat ti o tvoje tělo. Otec můj, který jsi na mě tak troufl předstírat, bude snad, že je mu šoufl. Až budu zámožný, koupím si prak, brsteny, kytici, závoj. Kdyby jsi mi řekla, že pan otec je prach, měl bych místo kuráže beze sporu strach. Co mě včera potkalo, a to mě teda dojalo. A to nebyly námluvy, měl to krach. A až budu žádat ti o tvojí duši, až budu zámožný, koupím si tělo a budu žádat ti o tvoje tělo. Otec tvůj, který jsi na mě tak troufl, předstírat bude snad, že je mu šoufl. Až budu zámožný, koupím si prak, prsteny, kytici, závoj a prak. Vyletěl jsem ze dveří křídelek nemá je. Milan Drobný a Helena Blehárová. Vložil jsem do tvýho pohledu modrýho, do tvýho pohledu růži. A já zas bez staní dala ti do dlaní, dala ti do dlaní sebe. Stáli jsme pospolu na samým vrcholu štěstí. Oči jsem klopila, bledá a opilá tebou. Jsi trochu nesmělá a to mě docela. A to mě docela baví. Ukrývám rozpaky. Ty taky, já taky. Ukrýváme je oba. Ta-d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 a
na samým vrcholu štěstí. Štěstí. Oči jsem klopila, hledala opilá se tvoj. Jsi trochu nesměla a to mě docela. Asi sedm dětí zapije whisky.
vždycky se sodou a někdy taky bez. A tahle teta náhodou má hrozně ráda čest. Sousedi, když jdou do kina, tak teta světlo zhasíná a do vzpomínek potichu se noří. A pak se chá bedroom pety, na kterou strejček před léty hrával při požárech, to je hoří. A melodii teskne se pokoj rozplyne, jak teta trubka leskne a teta v kombine. Sousedi, když se vrací zpět, nejpodivnější ze všech tet, přestane hrát a tváří se zas přísně. A v pokojí sní zavřená, zůstává tichá ozvěna, ví její smutný, opuštěný písně. Tarara. A jedeme ještě jednou, jo? To je zajímavý, nikdy jsem nechodil na hodiny piana, jo? A není to znát? A ty prsty, jak se vyhají? Trilek, pošlu trilky, odech trilek, král, esto. Stejně. Musíme si jednou zahrát pro Dolfinu, jo? Tam je vždycky dobře utřený piano a potom vždycky v 9 ráno. Sousedi, když se vrací zpět, nejpodivnější ze všech cest, přestane hrát a tváří se za přísně. A v pokojí sní zavřená, zůstává tichá ozvěna, při její smutný, opuštěný písně. Ani jeden kik. Přátelé, pro dnešek loučíme, těšíme se na shledanou zase buď na vašich obrazovkách, anebo v našem divadlu, divadle, jak bude vaše ctěná libost. Dobrou noc. A pojďte.